Jak vnímáte ten jistý neúspěch, nebo jak mám číst tedy tu situaci, kdy na jedné straně jsou uplatněné sankce, či v nějakých stupních zpřísněné, a na druhou stranu, které nevedly ke změně toho režimu, nevedly Rusko k tomu, aby nějak veřejně jako změnilo ten mindset a kroky, nějak změnilo to, co udělalo. A na druhé straně je americký prezident, který je zve zpátky do G8. Jak jde dohromady uplatňování sankcí vůči Rusku kvůli Ukrajině a zvaní zpátky do G8 americkým prezidentem? No, situace s Ukrajinou rozhodně není černobílá, tak jak se mnohdy snaží někteří prezentovat. Ze strany Ruska všechno to, co konalo, tak bylo prezentováno jako naprosto legitimní, protože podle jejich výkladu to, k čemu došlo na Ukrajině, byl vlastně státní převrat proti legitimně zvolenému prezidentovi. Ten státní převrat byl iniciován Západem, především tedy Spojenými státy, CIA a jejich přisluhovači. A to, co udělalo Rusko, bylo jenom nutným krokem k tomu, aby ve svém bezprostředním okolí udrželo pořádek a nenechalo Ukrajinu sklouznout do kolapsu. Ta pravda je samozřejmě trochu jiná, i když bychom měli být asi úplně fair, a sice, že žádná takováhle situace, žádná takováhle změna se asi neděje úplně spontánně sama ze sebe. Vždycky jsou tam vnější vlivy. A bylo by určitě zakrýváním reality, kdybychom říkali, že ze strany Západu nebyl žádný vliv na Ukrajinu směrem k barevné revoluci, směrem k odstranění režimu, který nebyl demokratický, který Ukrajince svazoval. A samozřejmě rozšíření toho společenství zemí, které jsou založeny na demokratických základech, jsou ochotny spolupracovat a výhledově mohou být členy NATO nebo Evropské unie. Takový vliv samozřejmě byl a v průběhu těch událostí před Majdanem četnost návštěv z různých západních zemí, někdy i na vysoké úrovni, byla samozřejmě mnohem větší. Otázkou je, jestli to brát skutečně jako negativní působení, anebo jestli to byla naprosto legitimní podpora v duchu existujících pravidel, protože nikdo z těch představitelů tam nepřivážel zbraně, nikdo je nenabádal k tomu, aby šli do ulic střílet po bezpečnostních složkách. Naopak ten proces, myslím, ze strany ukrajinské opozice byl mnohem umírněnější, než byly reakce na jejich akce. Takže je potřeba to opravdu vidět v kontextu a nenechat se příliš balamutit z jedné i z druhé strany. Je potřeba vidět i to, že Západ na Ukrajině možná příliš akcentoval některé věci, které nebyl ochoten a schopen tak rychle splnit. Že tedy vzbudil naděje a očekávání, že Ukrajina bude rychle přijata do NATO, a summit Aliance v roce 2008 v Bukurešti to dokonce řekl naprosto jednoznačně, že Ukrajina a Gruzie budou přijaty za členy NATO. Neřekl sice kdy, ale řekl, že bude, což na Ukrajině vzbudilo dojem ten, že už jsou víceméně součástí západního společenství, že západní společenství se o ně postará. A když potom prezident Putin reagoval tak, jak reagoval, z jeho pohledu naprosto legitimně a řekl bych s respektem k jejich bezpečnostním zájmům, protože samotná představa, že by Ukrajina se stala rychle členem NATO
a Krym, který pro Rusko má obrovský význam z pohledu historického, kulturního, ale především bezpečnostního, že by měl najednou být místem, na kterém se budou střídat lodě pod vlajkou NATO. Ta prostě pro Rusy byla naprosto nepřijatelná. A jestli ruské vedení cítilo iminentní hrozbu, no tak na ní takovýmhle způsobem reagovalo. Tím neříkám, že by to bylo jakkoliv ospravedlnitelné. Prostě byla to anexe proti suverénnímu státu, byla to anexe proti státu, jehož bezpečnost a územní celistvost garantovalo samo Rusko, a to dohodou, která měla být kompenzací za to, že se Ukrajina vzdala svých jaderných zbraní. Tohle všechno prostě byla naprosto jasná porušení mezinárodního práva a rozhodně se to nedá ospravedlnit, spíš se to dá pochopit ruskou optikou. Ale zároveň z naší strany by asi měl nastat takový zdravý realismus ve vztahu k tomu, co Ukrajina a jak rychle je schopná dosáhnout. A určitě nemít takovou iluzi, že se problém Ukrajiny, ať už Krymu nebo Donbasu, dá řešit buď dalším zpřísněním ekonomických sankcí vůči Rusku, případně zvýšením vojenské pomoci, včetně těžké třeba techniky a výzbroje Ukrajině. Prostě tímhletím způsobem se ta situace vyřešit nedá. Asi jediné rozumné realistické řešení je v tom, že budeme mít snahu té Ukrajině pomoct maximálně ve všech běžných oblastech, především ve státní správě, v eliminaci rozsáhlé korupce, v efektivitě správy státu, v ekonomice, provázání víc s Evropskou unií z hlediska výměny zboží a technologií, protože úspěšná suverénní Ukrajina, která bude schopna řídit sama sebe, bude asi nejúčinnější odpovědí Putinovi, který neustále zdůrazňuje doma Rusku a ruská veřejnost mu to do značné míry věří, protože proto existuje množství indicí nebo přímých důkazů, že tedy Ukrajina nikdy nebyla schopna se sama řídit, že to vlastně není ani státní entita, že je prorostlá skrz korupcí a fašizujícími tendencemi a že teda je pod vlivem Západu a není to prostě země, která by byla schopna sama o sobě fungovat. Takže důkaz toho, že ta Ukrajina je schopna sama o sobě fungovat, bude mnohem silnějším argumentem než ekonomické sankce nebo vojenské prostředky. Děkuji.